Celkem 8 zájezdů připravil pro seniory z Litoměřic místní klub českých turistů. Výpravy za kulturou, přírodou a poznáním si mohli dříve narození užít díky grantu Ministerstva práce a sociálních věcí. Dohromady se všech zájezdů zúčastnila stovka seniorů. Dneska jsme se zúčastnili zájezdu na Housku a z Housky jsme jeli na Mělník, do Mělníka. V Mělník jsme si prohlídli město, jeho krásy a na Housce jsme si vyslechli krásný výklad pana Kastelána. Moc se nám to líbilo. Seniori navštívili při svých výletech dále například Libochovice či klášter v Doksanech a čeká je ještě zájezd do Poděbrad. Mezi výletníky je řada bývalých aktivních členů klubu českých turistů a proto jsou podobné akce návratem ke koníčku z mládí. My turisti bývalí, kteří už jsme odpadli, takže pro nás je to vlastně takové pokračování. Víte, už jako v takovém mírnější tempu. Klub českých turistů úzce spolupracuje také s Litoměřickým klubem důchodců a jeho členové si spolupráci pochvalují. Jsme vděční i my jako svazu důchodců a klubu důchodců, že jsme se mohli zúčastnit těch akcí a poznávat tam, co jsme ještě nebyli. A musíme hlavně poděkovat paní Vinšovi, že se nás takhle ujala a dobře udělala program. Děkuju. Senioři jsou turistickými aktivitami nadšeni a všichni doufají, že se podaří získat dotace na program výletů i pro příští rok. My jsme tentokrát vyrazili na Masnou horu, ale objednali jsme se ráno počasí, takže jsme spokojení a je nás dost, ale klidně by nás mohlo být daleko víc, protože v Litoměřicích jsou tisíce důchodců a ty sedí doma jako buchty a přemýšlejí, mě bolí koleno, mě bolí, já mezi ty báby nepůjdu. A potom, když jdou s námi někteří, tak jsou šťastní a lákají další. Klub českých turistů sdružuje v Litoměřicích také milovníky cyklistiky. I oni vyrážejí na výlety s příspěvkem na dopravu od státu a také mezi nimi je řada nadšenců vyššího věku. Měli bychom chuť obědstvili ty vršky tady kolem Litoměřic, takže od Vřepčic takhle po těch horách, pod Sedlo, pod Kalich a takovou tu naši klasiku tady.